ty jsi dobrý Polák. Tak jo. Tak vítej do videa. Ťuk. Ty vole, ženská, to nemyslíš vážně. Volám si blbej, vole. No tak děj to si. Mama taxi neumí parkovat. Takhle se to dělá. Na základnu pod majáčkami. Ty vole, ženská, ale do... Takový se nespal, ty vole. To je docela. To nevím, vůbec se mi to nevidělo. Šoum blbečku na cestu. Tak snad to nebylo namířené.